Ty jsou vážně sympatiáci. To jsem blázen. Odkud je ten kluk? Mám 4200. Už aby bylo ráno. Páni, to je kousek. Čelil ho můj děda, pěkný, co? To jo. Ahoj, kluci. Ahoj, Medvěde. Já jsem potkal dole, říká, že rád hraje karty. To je dobře. Jak se vede? Je to jo. To je Vitli. Jak je? Osborn, tohle je Mike. Mike. To je Vitr. Ahoj. Medvěda znáš. Já vím tě. Tak co hrajete? 20-40. To je má, rozdej mi. Dobře, máš naši úvěru. A to se. Dejte mu pár žetonů, ať začneme hrát. Všichni vsadit. Dej mi ty správný karty. Tak. Co sází? Tak fajn. Dávám 20. Sakra, skládám. Já skládám. Jo. Vezmu ho. Jo, připravení? Jo. Čtvrtá ulice. Dalších 20. A já zvyšuju. Hraju. Wow. Wow. Hodně. Hodně oběživa. Mám flash. Jo. Takže kdo chce ještě? Já hraju. Hraju. Dobře, uděláme si noční comeback. Noční jízdo. Ně. Ale pozor. Eso sází. Eso táhne. Tak. Tak na eso? Dobře. Táhnu. Tak. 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 Dobře, volné karty. Čtvrtá ulice. Tak, moment, co je, moment. Co je? Co to děláš? Dej mi to. Co se stalo? Jen klid, nerozčiluj se tak. Máme tu podvodnický gang. Co? Co se děje? Cože? Hej, co se to tady děje? Já nevím. Ten prevít rozdává ze spodu. Zahlídnul jsem věšák. Jaký věšák? Já vůbec nevím, co to je. Říká, že rozdáváš ze spodku pak. Oh, bože, no tak lidi. Ježiši. Co udál? Mně. Srdcovou sedmu. Jste profesionálové? Ne, hele, vyhrával jsem dřív, než se přidal. Jasný? Dobře, ať promluví karty. Jestli ti ta sedmička pomohla, tak si poslechneme, co řekneš. Otoč karty. Hele, co je? Jsou jenom tři. Ty zdalo si mu tři šestky. Říkám, že jsou jenom tři. Dej mi to. No, tak si dobře, dobře, jen klid, jen klid. Nemáte nám říct naše práva?